Vážení kamarádi, posluchači, srdečně vás zvu na další pokračování mých livestreamů. Nejbližší čtvrtek bude mým hostem syrský básník, hudebník a slovníkář Marwan al-Sulejman. Budeme si povídat o hudbě, překládání, o humoru, o Arábii i Česku, češtině i... O ženách taky. O ženách. Srdečně se na vás těšíme. Ve čtvrtek 27. května od 9 hodin na mém YouTube kanálu.